Oprava ulice Štefánikovy významně ovlivnila dopravní provoz a také zkomplikovala pohyb chodců. V souvislosti s omezeným přístupem na polikliniku se objevilo několik dotazů, zda by nebylo možno otevřít boční vchod do budovy směrem k parku, který před časem návštěvníci užívali. Tento vstup je již delší dobu uzavřen. My jsme se zeptali přímo ředitele Teráponu, zda by bylo možno tento vchod otevřít. Pan Volková, vy bohužel tam děláme nějaké stavební úpravy teď, jo, já jsem to netušil, že to zašlo teď, takže bohužel teď to nemůžeme otevřít. Nám to komplikuje život taky, tam zásobování vápna a tak dále, bohužel to teď nejde, jo, je to tam nebezpečné, nemůžeme to otevřít.